Dobrý den, já vás vítám u další hodiny semináře k antické filozofii. Dneska se budeme zabývat úvodem do klasické řecké filozofie a úvodem do Platóna. Začneme četbou z knihy francouzského historika filozofie a filozofa Jeana Pierre Vernana. V češtině vyšlo od Vernana několik knih. Tady na databázi knih vidíte, které můžete v češtině najít. My se budeme zabývat touhle knihou Počátky řeckého myšlení. Tahle krátká, tenká knížka se zabývá především ještě předsokratovským myšlením, ale je to kniha velmi důležitá, protože dává do souvislosti vlastně historicko-politický vývoj řeckého světa s řeckým myšlením. Tenhle vztah souvisí zásadním způsobem s otázkou po počátku filozofie. Někdy se můžeme setkat právě s tím, s tou představou, že filozofie se tady najednou objevila jako jakési zjevení a že její počátek je v úžasu, v údivu. To samozřejmě není úplně špatně. Toho, čemu se ve filozofii říká údiv, tauma, a co má vlastně také svůj náboženský původ, je určitě důležitým antropologickým principem pro jaksi vznik filozofie, vznik filozofického myšlení. Nicméně to, co ukazuje Vernán, je vlastně z hlediska porozumění dějiná myšlení důležitější, totiž vztah mezi uspořádáním řecké obce a povahou toho řeckého myšlení. Přečteme si závěr Vernánovy knihy, ve kterém se zabývá vztahem řecké filozofie a polis. Vznik polis a zrození filozofie. Tyto dva jevy spolu úzce souvisí a je patrné, že racionální myšlení v jeho počátcích nelze oddělit od společenských mentálních struktur řecké obce. Takto znovu zařazena do dějin přestává se filozofie jevit jako absolutní nenadálé zjevení a není důvodu, proč v mladé jonské vědě vidět samo vtělení nadčasového rozumu. Milécká škola nepřivedla na svět rozum, vybudovala však první rozumovou formu. Tento řecký rozum není rozumem ve smyslu dnešního experimentálního myšlení zaměřeného na výzkum. Jehož metody, myšlenkové nástroje i rámec byly vypracovány až v průběhu posledních staletí dělným úsilím o poznání a ovládnutí přírody. Když Aristoteles definuje člověka jako politického živočicha, dává tím najevo, co odlišuje řecký rozum od současného rozumového myšlení. V Aristotelově pojetí je homo sapiens homo politicus, neboť sám rozum je svou podstatou politický. Takže v tomhle prvním odstavci je nám sděleno několik věcí. Vznik polis a zrození filozofie spolu úzce souvisí. Zjevení se řeckého filozofického myšlení není, jak se tady uvádí, nenadálým zjevením nadčasového rozumu, ale určitou historickou formací. Jeho představa o rozumu, který je univerzální a nadčasový a nezávislý vlastně na místě svého působení a svého vzniku, se ve filozofii objevuje především v té evropské
ale v podstatě je to historicky nesmysl. Rozum je vždycky vázán na to, jakým způsobem je používán. Rozum je nějaká lidská schopnost, že, kterou lidé rozvíjejí a používají v konkrétní situaci. To je jedna věc. A druhá věc je, že vlastně to, jakým způsobem lidé myslí v určité době, na určitém místě, například ve starověkých Aténách 4. a 5. století před naším letopočtem, což je tady to hlavní období té klasické řecké filozofie, tady 5. a 4. století před naším letopočtem, to myšlení je vázané na strukturu obce, na to, jakým způsobem funguje vlastně společnost, na to, jak jsou lidé schopni mezi sebou komunikovat, jaké mají nastavené vlastně formy komunikace v té společnosti, jaké druhy užívání rozumu se objevují ve společnosti celkově. Jo, je potřeba si uvědomit, že to, čemu říkáme filozofie, nebyla samozřejmě v Řecku speciální věda. Filozofie bylo prostě označení pro vědění jako takové. Samozřejmě existovaly různé druhy vědění, mezi kterými už i v Řecku je jako třeba rozlišovat. Ale dohromady tvořili celkovou kulturu. Filozofie nebyla vyňatá nějakým způsobem z rozhovoru s ostatními druhy poznávání. Především s lékařstvím, s matematikou, s astronomií a také se vznikající historií. Takže je důležité ten vznik filozofie a její počátky chápat v kontextu historickém vždycky. Další věc, která je tady důležitá, je ten závěr. Řecký rozum, bych tady dodal, je svou podstatou politický. Hernán tady srovnává vlastně tu řeckou racionalitu s moderní vědeckou racionalitou, která není v první řadě vlastně orientována politicky, pokud mluvíme tedy o vědě evropské, která se formovala tedy od 18. do 20. století, tak její prvotní zaměření není politické. Je zaměřena na vlastně nepolitické zkoumání přírody. Na zkoumání přírody jako vlastně z nějakého odstupu, z nějaké distance, jako nějakého objektivního principu, který je potřeba vlastně ovládnout a použít pro lidské účely. Řecký přístup vlastně ke světu a k přírodě především je jako poněkud jiný. U předsokratiků můžeme vidět, že fyzis a to, co je počátkem všeho živého, všeho přirozeného, je základním tématem filozofie. V klasickém řeckém myšlení se tenhle přístup především díky Platónovi, ale taky díky Sokratovi promění. Fyzis příroda se vlastně díky Platónovu myšlení je ztotožněna jaksi s nižším stupněm bytí, s nižším stupněm vědění a s lidskou vášnivostí,
kterou je třeba pomocí rozumu, pomocí racionality kontrolovat. To přesvědčení Vernánova o tom, že řecký rozum je svou podstatou politický, souvisí právě zásadním způsobem s postavou Sokratovu. Sokrates vnesl do filozofie právě tenhle ten politický princip. Ale on tam vlastně už byl. Jo, podle Vernána ten politický princip vlastně nepřichází se Sokratem, protože samozřejmě Sokrates spadá do nějaké širší kategorie myslitelů, kterým se říká sofisté. Podání Platónově. Potom je vlastně Sokrates jedním z největších kritiků toho, čemu se říká sofistika, nebo lidí, kteří jsou označováni jako sofisté. Vůči nim se především Platón vymezuje. Ale Sokrates stejně jako sofisté vlastně přinesli do Řecka vzdělanost právě ve smyslu politického vědění, ve smyslu toho, jakým způsobem vlastně máme přemýšlet o společnosti, jakým způsobem se na ní máme ptát, co je jako správný život, jakým způsobem má být obec uspořádána dobře. A tyhle ty hlavní otázky, které se táhnou celým vlastně Platonovým především dílem, je otázka po dobré obci, po dobrém občanovi, jsou jádrem vlastně toho klasického řeckého myšlení. No, čili tady vidíme už jeden z základních rozdílů mezi předsokratovskou a klasickou filozofií. Předsokratovská filozofie je souvisí ještě vlastně s obdobím před vznikem demokratické obce, před vznikem demokratické polis. Souvisí s dobou vlastně ještě vlády šlechty řecké, souvisí s dobou, kdy se teprve jako rozvíjí vlastně reforma toho feudálního, dal by se říct, principu a postupně díky různým osobnostem filozofickým, ale především politickým, se ta řecká obec proměňuje v ten klasický model řecké polis, tedy demokratické uspořádání. Jo, předsokratovské myšlení je ještě předdemokratické vlastně. Proto se v něm vlastně vyskytují postavy víceméně solitérní, postavy, které své vědomosti, své vzdělání získávají díky kontaktům s cizími kulturami, díky kontaktům vlastně s jinými formami vědění, které byly rozvíjeny na východě, v Mezopotámii, v Egyptě a jinde. Přelomovou událostí potom, která vlastně od sebe odděluje, dejme tomu, zásadním způsobem tu předsokratovskou dobu a klasickou dobu, jsou řecko-perské války. Jo, kdy vlastně dojde k určitému jako semknutí té řecké kultury a k její celkové proměně díky tomu vlastně vztahu k tomu velkému nepříteli, kterým byla Perzie. Jo, ale zpátky k tomu rozdílu mezi předsokratovským a klasickým myšlením. Máme, že jo, postavy jako Herakleitos z Efezu, Pythagoras ze Samu, nebo ten důležitý řecký autor, jehož jméno teď mi zrovna vypadlo. Uh,
Parmenides Eleje, Eleatská škola. Tam šlo o to, že vlastně intelektuálové typu filozofů byli velmi vzácní. Na jedno město či na jeden celý ostrov připadl jeden člověk. Jo, ti lidé byli roztroušení, byly to ojedinělé postavy, které se postupně jako setkávaly a působily v tom předklasickém světě, ale vlastně svoje vzdělání získávali především díky cestování a díky pozorování přírody. V klasické řecké filozofii jsme v jiné situaci. Sokrates je osoba, která vlastně už žije ve velmi kultivovaném a rozvinutém intelektuálním prostředí. V prostředí, které bylo formováno právě především těmi kočujícími učiteli, kterým se říkalo sofisté. Sofisté byli právě jako velmi zásadní pro to rozvinutí té řecké vzdělanosti, kdy vlastně ty původně jednotlivé osamělé postavy kněžského typu ještě, že, jako například Herakleitos, no, nebo Empedokles, přestávají být osamělými solitéry a proměňují se v ty v podobě jiných teda lidí, v ty putující učitele, kteří chodí od města k městu, mají veřejné přednášky, které jsou tedy, jak je známá námitka proti sofistu, placené často. A to je jako velmi zásadní věc, jo, protože vlastně tím putováním po těch různých řeckých městech propojují tu řeckou kulturu dohromady. A objevuje se, že jev, kterému se říká řecké osvícenství, což je zásadní událost vůbec jako v dějinách nejenom Řecka, ale v dějinách celé Evropy. První forma osvícenství, první forma vlastně odklonu od náboženského, systematického odklonu od náboženského výkladu světa k racionalitě, k praktické a filozofické racionalitě, která není jenom záležitostí právě nějakých filozofů, ale záležitostí veřejného života. Čili to je velmi, velmi podstatná jako souvislost. Jo, a to propojení samozřejmě toho řeckého světa bylo mimo jiné také umožněno semknutím, k němuž došlo mezi neustále se svářícími řeckými městy díky řecko-perským válkám. Jo, kdy byl najednou ten veliký nepřítel, který přicházel z východu, který napadal nejdřív, že, tu malou Asii, ty vlastně východo řecká města, dnešní Turecku. A nakonec, že ho zaútočil na pevninské Řecko. Tak porážka vlastně Perzie byla zásadní jako událostí pro celý další vývoj řeckého myšlení a řecké kultury. Pokračuji dál. Právě na této politické rovině se v Řecku rozum vyslovil, ustavil a sformoval. Společenská zkušenost se mohla pro Řeky stát předmětem pozitivní reflexe, protože byla v obci předmětem veřejné rozpravy a argumentace. Sumrak mýtů začal tehdy, když první mudrci otevřeli diskuzi o lidském řádu, pokusili si jej definovat, převést ve formulace přístupné pochopení a uplatnit i zde normu čísla a míry. Tímto způsobem se objevilo a vymezilo myšlení ve vlastním slova smyslu politické. Se svým slovníkem, pojmy, principy, teoretickými pohledy, myšlení nezávislé na náboženství. Toto myšlení hluboce poznamenalo mentalitu starověkého Řecka. Je příznačné pro civilizaci, která kromě období úpadu nikdy nepřestala považovat veřejný život za vrchol lidské aktivity. Pro Řeka jsou člověk a občan jedno a totéž. Frunézis, uvažování, reflexe,
je výsadou svobodných lidí, kteří užívají svého rozumu, neboť užívají svých práv a práv mohou užívat, protože užívají rozumu. Politické myšlení poskytlo občanům rámec, do něhož mohou zasadit své vzájemné vztahy a zároveň zaměřilo a přiznamenalo výkon jejich ducha i v jiných oblastech. Já samozřejmě tenhle text zase nazdílím. A co je tady zásadní? Řecký rozum se vyslovil, ustavil a sformoval na politické rovině. Aby mohla vzniknout klasická řecká filozofie, aby se mohly objevit lidé jako Sokrates, Platón a později Aristoteles, aby se mohlo rozvinout vlastně to vysoké školství řecké, čili Platónova akademie, nebo Sokratovská stoa, tak bylo potřeba k tomu, aby už předem existovalo nějaké prostředí, v němž se tenhle druh myšlení a vzdělání může rozvinout. A tohle myšlení vlastně bylo myšlení, nebo prostředí bylo prostředím právě demokratické řecké polis. Obce politického společenství, kde středem života vlastně je náměstí, agora, kde se provádí soudy, kde dochází k volbám a kde se veřejně diskutuje o důležitých záležitostech celé obce. Být občanem v Aténách klasických neznamená být soukromníkem, ale být vlastně součástí veřejného společenství. A tenhle důraz na to jako společenství, které ho se účastní všichni, vlastně občané obce, a to povinně, těch jako rozhodnutí, těch voleb a těch jako soudních přelíčení. Tenhle jako důraz na tu veřejnost vlastně vytváří, že to prostředí, ve kterém se může rozvíjet také ten veřejný rozum. Čili tady v tom textu ukazuje Vernon, jak to jde jakoby ruku v ruce. Že jo. Uvažování, reflexe, fronézis je výsledou svobodných lidí, kteří užívají svého rozumu, neboť užívají svých práv a práv mohou užívat, protože užívají rozumu. Jo, jde to samozřejmě ruku v ruce. V 7. a 6. století u předsokratiků se rozvíjejí ty jako první pokusy, jak jako sformovat vědu, které jsou ještě vázané na mýtus, které jsou ještě vlastně částečně básnické a básnivé v tom pozitivním smyslu, ne ve smyslu nějaké jako pouhé poezie. Naopak. Sokrates přichází jako první vlastně velký myslitel s tím veřejným pojetím rozumu. A spolu s ním, ale samozřejmě v souvislosti teda dalších filozofů, kterým říkáme sofisté, jako byli Protagoras především a spousta dalších. Spousta těch jako dalších, kteří přináležejí do té kategorie sofistů, což jsou autoři jako Gorgias, Hippias, Kratylos, Gorgias, to už jsem říkal, jo. A někteří další. Sokrates tedy působí jako člověk, který se baví se všemi v obci, který diskutuje jak s řemeslníky, tak s politiky,
který diskutuje o tom, co je dobré, co je správné, co je spravedlivé, co je krásné, s vojevůdci, stejně jako s kněžími. Člověk, který kolem sebe vlastně soustřeďuje tu jako veřejnou debatu, která probíhá často v podobě sympózí, tedy vlastně dýchánků, setkání těch filozofů, kdy vlastně spolu vzájemně při víně, jídle, zpěvu a tanci diskutují o důležitých událostech. Sokrates samotný, že se stává potom stělesněním taky vlastně toho politického rozumu a určitým jako stělesněním té potom taky krize, do které se ta celá řecká polis dostává. A to je velmi důležité potom pro porozumění Platónovu dílu a jeho vztahu k Sokratovi. Jo. Totiž samozřejmě problém Sokratova odsouzení a Sokratovy smrti, který vychází vlastně ze situace krize té řecké obce, ze situace jejího vlastně rozkladu těch demokratických principů, které v ní vládly, ze situace, kdy se vlastně ve vládě střídají vlastně různí autokraté, samovládci s těmi demokraticky zvolenými zástupci lidu. A což jsou ti, kteří se nakonec jako Sokrata odsoudí, jako toho, kdo kazí mládež, zavádí nová božstva. A dělá ještě spoustu dalších nepředložeností, že podstata samozřejmě toho sokratovského procesu je zaznamenána v platonských dialozích, především v obraně Sokrata, kterou teda doporučuji k přečtení, abychom pochopili vlastně celý ten jako politický proces, který souvisel vlastně s tím formováním klasické řecké filozofie. Čili politické myšlení poskytlo občanům rámec, do něhož mohou zasadit své vzájemné vztahy a zároveň zaměřilo a přeznamenalo výkon jejich ducha i v jiných oblastech. Jo. Tenhle Vernánův přístup k dějinám myšlení a vůbec nejenom jako k dějinám, ale k povaze toho řeckého myšlení je tedy takovýto. Říká nám, že nemůžeme chápat řecké myšlení jak ahistoricky a vztahovat se k němu jako k nějakým věčným pravdám, které pak můžeme z nich dělat memy a rozšiřovat je po internetu, jako kdyby byly nezávislé na té situaci, ve které vlastně vznikaly. Další důležitá kniha, kterou bych vám chtěl doporučit, je kniha od zase jako historika, tentokrát českého nebo historiku Jana Bouska a Ivy Ondřejové. Ta kniha se jmenuje Periklovo Řecko. Její obálka vypadá takhle. Je to jako vynikající vlastně knížka, která sleduje vlastně uspořádání politické, kulturní a duchovní té klasické řecké doby, která je tedy spojená mimo jiné tedy s podstavou řeckého vojevůdce a vládce vlastně Perikla.
člověka, který měl zásadní podíl, že jo, na porážce Peršanů v řecko-perských válkách. V té knižce se vysvětluje také souvislost, teda politická, od řecko-perských válek a toho, co jako následoval rozvoj takzvaného aténského námořního spolku, rozvoj soupeření, že, mezi Aténami a Spartou a postupný jako vlastně rychlý zase jako rozkol toho řeckého světa, jo, kdy začnou vlastně, kdy ty řecko-perské války jsou velice brzo následovány Peloponéskou válkou. Válkami, že souboji zase mezi těmi řeckými městy. Což je velmi důležitý jako princip v celé té řecké kultuře, kdy na jednu stranu se díky vlastně té klasické řecké kultuře, díky tomu řeckému osvícenství, rozvíjí něco jako společný duch. Helénismus, takzvaný. Jo, ta představa, že všichni obyvatelé toho řeckého světa, všichni, kdo mluví řecky a podílejí se na té jako společné kultuře, jsou Helénoj, kteří stojí v opozici vůči Barbaroj. Řekové, Helénové, kteří nejsou barbary. Barbaři jsou ti, kteří vlastně neumějí dobře mluvit. Dělají jakési podivné zvuky. Barbar, jsou to takoví Němci. Jo, to znamená ti, kteří jsou němí, nemají řeckou řeč, nemají řeckou kulturu, nemají řeckou vzdělanost. Jo. Na druhou stranu ovšem neustále po celou dobu jako těch řeckých dějin ta nejednotnost, svár, souboj, polemos mezi těmi řeckými obcemi, který vyvrcholí v těch peloponéských válkách, kdy se jako vlastně vzájemně zničí a vládu nad řeckým světem převezme vlastně Makedonie, čili polobarbarská provincie řecká, kterou klasickí Řekové jako úplně neuznávali. Tam se soustředí vlastně, že protože ten řecký svět je rozhádaný a v souboji ve válce Makedonie, potom v postavě makedonských vládců Filipa a Alexandra ovládne řecký svět a vytvoří první vlastně světovou říši, že díky teda Alexandrovi Makedonskému. Jo. Čili tady ty politické principy jsou taky důležité, protože potom, když se budeme zabývat Aristotelem, že jo, který byl tedy učitelem Alexandra Makedonského, tak tam už je ten historicko-politický kontext zase trošku jiný než u té klasické řecké obce, protože je to už kontext vlastně, kdy ten klasický řecký svět nějakým způsobem se rozpadl, nastává teda jako ta makedonská říše, přichází a rozšíření vlastně té řecké vzdělanosti do celého světa. Že Aristoteles je Alexandrem makedonským filozofie. Ale Aristoteles už není ten jako, ale samozřejmě hluboce vězí v té jako demokratické tradici, ale už je to víceméně tak jako imperiální autor, který sám obsáhne veškeré vědění od meteorologie až po metafyziku. Jo, v té knize Periklovo Řecko můžeme na straně 15 nalézt výňatek ze slavné Periklovy řeči, která definuje vlastně tu podstatu té aténské demokratické společnosti. My totiž máme státní zřízení, které nepotřebuje nic závidět zákonům sousedů. Spíše jsme sami příkladem jiným, než abychom druhé napodobovali.
Říká se mu demokracie, vláda lidu, protože se opírá o většinu, ne jen o několik málo jednotlivců. Podle zákonů mají všichni stejná práva, když jde o soukromé zájmy. Pokud však jde o společenský zájem, má při vybírání pro veřejné úřady každý přednost podle toho, v čem vyniká, podle schopností, ne podle své příslušnosti k určité skupině. Když je naopak někdo chudý schopen vykonat pro obec něco dobrého, není mu v tom jeho nízké postavení na překážku. Ve vztahu ke společnosti žijeme ve svobodě a stejná svoboda panuje v každodenním vzájemném styku, kde neplatí žádné podezírání, kde se nehněváme na souseda, jestliže něco dělá podle své chuti, a nevyvoláváme mrzutosti, které sice nemusí být škodlivé, vyhlížejí však nepříjemně. V soukromém životě se chováme jeden k druhému bez vzájemného obtěžování a v životě veřejném nepřekračujeme zákony, především ze studu. Posloucháme své spoluobčany, kteří právě zastávají úřady a zákony, především ty, které byly dány na ochranu lidí, jimž bylo ukřivděno, a ty, které sice jsou nepsané, ale jejich porušení přináší podle obecného soudu hanbu. Tahle slavná Periklova řeč vyjadřuje jako ideál té aténské obce. A je vlastně z hlediska svého poselství velmi radikální, když si uvědomíme, že jsme jako ve starověku. Když si uvědomíme, že jsme ještě před vznikem Římské říše. Když si uvědomíme, že jako před vládnout států demokraticky na základě vlastně takového rovnostářství, rovného přístupu k moci a k možnostem vlastně vládnutí, jo, to je v kontextu ostatních starověkých států naprosto nepředstavitelné. V kontextu toho, jak fungovala Egyptská říše, v kontextu toho, jak fungovala Perská říše, jak fungovala později Římská říše. Jo, to jsou prostě imperiální a často teda autokratické systémy. Především, jo, založené na posvátné autoritě panovníka. Založené na rozdílech majetkových mezi bohatými, chudými, mezi tradiční šlechtou a zbytkem obyvatelstva. Řecká demokratická obec. Samozřejmě ta demokracie nebyla rozšířena všude. Atény byly víceméně jako výjimkou a příkladem, jak tady říká Perikles, jo, ale byly i nedemokratické samozřejmě obce. Ale ten demokratický duch se rozšiřoval jako různě po různých obcích a i díky působení filozofů, kteří se vlastně často jako stávali poradci těch jako místních vládců na různých ostrovech nebo městech. Jo, takže tenhle ten jako demokratický princip je velmi radikální v kontextu toho starověkého světa. A i v kontextu jako Řecka do jisté míry, protože když srovnáme to, jakým způsobem fungovala třeba Sparta, jo, tak to je trošku jiný princip, ale taky tam do jisté míry má svou váhu určité rovnostářství. Totiž, že každý má povinnost stát se, teda každý muž, každý chlapec má povinnost stát se vlastně bojovníkem, který brání Spartu, vstoupit do armády, podstoupit těžký jako výcvik. Sparta nebyla zaměřena na kulturu, na diskuzi a na to, že si každý může svobodně volit a diskutovat o tom, kdo bude vládnout a jak se bude vládnout. To určitě ne, Sparta byl jako vojenský stát, že, založený na přísné disciplíně, ale také na jako určitém rovnostářství. Čili ten demokratický duch je v
tom Řecku byl jako rozšířen. Druhá důležitá věc, kterou naleznete v té knížce Periklovo Řecko, je to, co tam je vlastně popsán celý ten vlastně život toho klasického řeckého světa, včetně úlohy věštíren a úlohy náboženství, včetně podob vlastně toho každodenního života. A včetně tedy toho, co je důležité vlastně pro taky tu filozofickou souvislost, včetně té jako vyšší kultury, která je v téhle knížce popsána v kapitole 8., která se jmenuje Duchovní život, do čehož spadá teda athenské umění, především malířství a sochařství. No, vidíte za mnou ty bysty Platona, Sokrata, Aristotela, řecké sochařství, jo, klasické řecké sochařství je z filozofického hlediska velmi důležité, protože se v něm vyjadřují ideály toho, jaký má člověk být, ideály krásy člověka, ale nejenom krásy teda jako fyzické, že jo, ale to propojení té duchovní a fyzické krásy. Jo. Kromě sochařství samozřejmě bylo rozvinuto velmi intenzivně vlastně řecké malířství, z něhož se ovšem moc nedochovalo, protože byly většinou nástěnné malby, ale patří sem také zásadní způsob divadlo, že? Řecká tragédie a komedie. Sofokles, Aristofanes, dvě takové postavy, že? Které souvisí s tou klasickou řeckou filozofií a samozřejmě předchozí autoři Euripides a Aeschylus. Patří sem poezie, řecká lyrika, která už se vlastně odpoutala od těch náboženských kořenů a vzniká jako objevuje se jako samostatná vlastně literární forma, která není už vůbec vázána na mýtus nebo jenom částečně. A často je to prostě osobní lyrika nebo přírodní lyrika. Řecká hudba a řecký tanec. Čili řecká filozofie klasické doby není nějak osamocená. Ale je potřeba ji rozumět v kontextu celého toho duchovního života, v kontextu vlastně rozvoje umění v řeckém světě. Jo, v kontextu vztahů mezi právě filozofií a umění, mezi filozofií a tragédií, mezi filozofií a komedií, mezi filozofií a sochařství, mezi filozofií a historií. Thukydides, že jo, zásadní autor dějiny Peloponéské války. Čili porozumění klasickému řeckému myšlení vyžaduje porozumění celému historickému kontextu, politickému, kulturnímu, náboženskému. Takže další část dnešní hodiny bude věnována tedy už Platónovi, po tom krátkém všeobecném úvodu. A to uděláme pomocí zase sekundární literatury, tentokrát pomocí dalšího francouzského filozofa Pierre Hadota. Pierre Hadot, spíše česky. Tady máte knihy, které od něj vyšly v češtině. Všechny je doporučuji, všechny jsou vynikající. My si přečteme pár úryvků z téhle knížky, co je antická filozofie.
Za mnou teďka nyní na pozadí vidíte Platónovu sochu z Athén s uříznutou hlavou a kousek Parthenonu, toho hlavního chrámu, který stál na řecké Akropoli. A já k tomu Platónovi na úvod přečtu pár věcí teda z té Adotovy knihy. Za prvé, antičtí autoři prohlašovali, že Platónova originalita spočívá v uskutečnění syntézy mezi učením Sokratovým, které zná z Athén, a učením Pythagorejců, s nímž se seznámil během své první cesty na Sicílii. Od Sokrata získal metodu dialogu, ironii, zájem o otázku, jak správně žít. Od Pythagory pak přijal myšlenku matematického vzdělání, názor, že matematiku lze aplikovat na poznání přírody, povznesení úvah k vyšší abstrakci a konečně také filozofický ideál života ve společenství. My jsme se, že ho, zabývali Pythagorejci v té první části semináře a já jsem upozorňoval několikrát, že na vztah mezi Platónem a Pythagorejci. Tady ovšem tohle, co je tady bylo řečeno, musíme trošku rozšířit. Samozřejmě setkání se Sokratem je pro Platóna zásadní. Sokrates vystupuje jako hlavní postava většiny jeho dialogů, tedy dochovaných textů Platónových. A to, co víme o Sokratovi, víme především vlastně díky Platónovi. Jsou taky jako samozřejmě jiné zdroje. Informací o Sokratovi, ale Platón je tedy ten jako zásadní. S tím ovšem, že samozřejmě je to pak vždycky už Platónův Sokrates. Idealizovaný Sokrates. Sokrates použitý jako literární figura. Sokrates, který vlastně slouží Platónovi v jeho textech, aby vyjádřil to, co potřebuje. Zároveň ale jako nutně představuje toho učitele. Že? Toho učitele, který byl odsouzen athénskou obcí k smrti a který tuto smrt přijal, i když nemusel, mohl odejít do vyhnanství. A tenhle ten zásadní jako účinek jako Sokrata na Platona je tématem mnoha prací, mnoha debat, už vlastně po tisíce let, dá se říct. A nelze ho podcenit. Ten druhý prvek, který byl v textu zmíněn, pythagorejská nauka jako zdroj vlivu na Platona. To je potřeba rozšířit a doplnit. Platon je nepochybně jako géniem toho řeckého myšlení. Platón a stejně tak Aristoteles, že jo, a vlastně většina pozdějších lidí až do moderní doby, myslím vzdělanců a filozofů, žijí vlastně v situaci, kdy reflektovat celek jako toho vědění není zas takový problém. Knih není příliš mnoho ve srovnání s dneškem. Autorů, na které se lze odkazovat, není zase tolik. Takže bylo v silách jako jednoho člověka přehlédnout jako veškeré dosavadní vědění. A to jako skutečně Platón dělá. Když přečtete více Platónových textů, více jeho dialogů, tak zjistíte, že ve svých textech se odkazuje na všechny oblasti zaprvé řecké kultury, to znamená na
poezii, na hudbu, na sochařství, na malířství, na náboženství. Že v jeho textech, že se ve svých textech inspiruje nejenom Pythagorejci, ale také Parmenidem, také Herakleitem a mnoha dalším, mnoha intenzivně komunikuje se sofisty, že, ve svých dialozích. Platónovo dílo je vlastně jako kompendium, souhrn vlastně toho řeckého myšlení a řecké kultury. Není to vlastně jenom nějaký jeden člověk, Platón. Tomu s tím souvisí i forma těch jeho textů. Že? Mluví se někdy o takzvané nenapsané Platónově nauce. Proč? Že? Protože Platón sám nemluví ve svých textech svým hlasem. Nevystupuje tam jako on, jako Platón. Vytváří prostředí dialogu, rozhovoru mezi několika postavami. Když vždycky jako hlavní je teda, no skoro vždycky hlavní ten Sokrates, který v pozdních dialozích ustupuje. Že? Čili Platónovy dialogy, které dělíme na rané, střední a pozdní, ve kterých Platón nikdy sám nevystupuje, jsou vlastně rozhovorem o povaze člověka a celé vlastně řecké kultury. Jo, jsou rozhovorem se všemi autory, včetně autorů vlastně přednáboženských. Velmi často se v Platonových dialozích vyskytuje Homer, ale i Hesiodos. A součástí, důležitou, velmi důležitou součástí Platonových dialogů jsou takzvaná podobenství nebo také mýty. Jako je především slavný mýtus o jeskyni nebo mýtus o nesmrtelnosti duše nebo podobenství slunce. Jo, to je čili v Platonovi vlastně je celá řecká kultura obsažená. A z tohle hlediska je potřeba ho taky číst, že to není to Aristoteles, který píše svým jménem jednotlivá pojednání o jednotlivých tématech. Platónovo myšlení je ještě jiného druhu. Je druhu toho, kdy autor není důležitý. Autor vystupuje, vlastně nevystupuje, autor je někde v pozadí textu a rozehrává vlastně mezi sebou rozhovor mezi různými postavami. A nikdy jako není zřejmé, jestli se staví do pozice této postavy nebo této postavy. Někdo by mohl tvrdit, že Platón je Platóna zastupuje Sokrates vždycky v těch dialozích, ale není to tak. Sokrates zastupuje sám sebe. Sokrates, Platónův Sokrates, že vystupuje jako literární figura Sokrates, která vstupuje do rozhovoru s ostatními událostmi a figurami těch dialogů. A tomhle vlastně vidím já osobně základ toho jako tisícletého působení Platónova díla. Proč až dodnes je jako ten Platón tak uznáván a stále se k němu obracejí lidé a existují
platonské společnosti, které jsou po celém světě věnovány až jako dodnes, pořád studiu jeho díla. To působení Platona samozřejmě v dějinách je jako komplikované. Velmi dobře třeba o něm píše Jan Patočka ve své knize Platón. Platón byl zapomenut v dějinách a zase objeven. Ale ta síla podle mě toho jeho díla spočívá právě v té jako určité nepřítomnosti toho Platona v těch jeho textech, v těch jeho dialozích dochovaných. V tom, že on nevystupuje jako jednoznačný autor, ale že rozehrává určité jako divadlo rozumu, by se dalo říct, divadlo myšlení, kterého se můžeme stát účastníky a diváky skrze ty jeho dialogy. Jo, čili tedy jakkoliv je vždycky ta řecká filozofie historicky určená, historicky vlastně omezená, určená na tu svoji dobu, tak některé postavy z ní jako vyčnívají daleko do budoucnosti potom. A to především jako díky otevřenosti toho svého díla. Díky tomu, že vlastně to myšlení nějakým způsobem je neustále jako přístupné. A samozřejmě díky tomu, že vyslovuje některé základní principy, které se staly vlastně základními principy celého evropského myšlení. S Aristotelem je to trošku jinak. Aristotelova působnost v dějinách a jako síla jeho díla je také veliká, že jo, až dodnes. A tam to souvisí především s jeho obrovským záběrem, s šíří jeho vědění a se systematičností jeho díla. Všechno, co jak si Aristoteles dělá, ať píše o řeckém divadle, ať píše o zvířatech a přírodě, ať píše o etice, o politice či jiných věcech, je všechno založeno vlastně na jednotném principu vědění, na jednotném systému, na jednotné teorii, která je rozpracovaná do jako nejmenších detailů vlastně, včetně metodologie myšlení, včetně toho, jakým způsobem že se má myslet. Čili že základem toho Aristotela díla je logika, mimo jiné tady. No. Takže to působnost toho Aristotela díla souvisí s tou jako propracovaností a systematičností. Když to působnost Platónova díla souvisí spíš právě s tou jako velkou otevřeností a schopností vlastně divadelního typu rozehrávat základní figury myšlení, které mohou potom jako inspirovat nadčasově vlastně. Když se vrátím ještě k této knize, tak tady vám přečtu další pasáž, kde se říká, původní Platonův záměr byl politický. Věřil v možnost vnést změnu do politického života tím, že lidé v obci vlivní získají filozofické vzdělání. Pozornost si v tomto ohledu zaslouží autobiografické svědectví v Platónově 7. listu. Vypráví tu o tom, jak ještě co by mladík zatoužil stejně jako mnozí jeho vrstevníci věnovat se záležitostem obce. Pak ale byl svědkem Sokratovy smrti a tato zkušenost stejně jako soukromé studium zákonů a zvyklostí ho dovedly nejprve k závěru,
že spravovat obecní záležitosti je nesmírně obtížné. Až nakonec dospěl k tomu, že naprosto všechny obce jeho současnosti mají špatné politické řízení, zřízení. Kromě Platonových dialogů existují ještě texty, kterým se říká listy, což jsou tedy dopisy a soukromé vlastně jako memoáry Platonovy, které se dochovaly, některé jsou autentické, některé ne. Z nich ten sedmý list je považován tedy za autentický, za pravý. A Platon v něm vysvětluje právě to, jakým způsobem se pokusil stát poradcem